Městská část v tomto roce přihlásila projekt Parku Houbalova do soutěže o chytrá města a máme radostnou novinu, a to konkrétně to, že jsme dostali cenu, zvláštní cenu Poroty, v oblasti biodiverzity a ochrany přírody. Porotci ocenili přínos v oblasti životního prostředí, ocenili to, že pracujeme s vodou z místních střech, ocenili to, že se snažíme, aby jsme obnovili ve městech druhovou pestrost, což má přínos ke stabilizaci životního prostředí ve městech. Projektové práce a stavební povolení se chýlí ke konci a já předpokládám, že v příštím roce zahájíme stavbu nového parku. Získané ocenění je pro nás důležitým milníkem a hlavně vzpruhou pro to, že jsme se vydali správnou cestou.